Domov Sue Ryder v Praze vznikl v roce 1998. U jeho vzniku stála anglická baronka Sue Ryder. Během druhé světové války se setkala s množstvím lidského utrpení i s lidmi neobyčejné odvahy a odhodlání. Tyto zkušenosti inspirovaly k práci ve prospěch zraněných a postižených i lidí bez domova. Po válce se jako dobrovolná sestra paní Sue Ryder připojila k týmu pracovníků ve zničeném Polsku, kde se starala o nemocné a těžce raněné. V roce 1953 založila nadaci Sue Ryder, která shromažďovala potřebné finanční prostředky na zřízení domovů pro oběti války. Později rozšířila své úsilí v ostatních částech světa. Z činnosti domova Sue Ryder v Praze a s jeho nejnovějším obchodem na Pražské Letné, který pomáhá financovat provoz domova seniorů závislých na pomoci druhých, nás seznámila koordinátorka komunikace magistra Radka Kulhánková. Ta nadace Sue Ryder vlastně věnovala velký finanční obnos na to, aby se mohl zrekonstruovat Michalský dvůr, kde teď sídlíme. A ještě do roku 2006 anglická nadace pomáhala financovat provoz. V tuhle chvíli jsme už ale závislí na tom, co získáme vlastně v rámci tady místních dárců, místních organizací a tak dále. V současné době tedy se domov Sue Ryder stará o seniory, kteří potřebují z důvodu věku nebo zdravotního stavu pomoc druhých. Lidé se na nás obracejí v momentě, kdy se člověk dostane do situace, kdy se právě kvůli tomu věku nebo zdravotnímu stavu začne potřebovat nějakou pomoc. A ta pomoc třeba na začátku vypadá tak, že jim poskytujeme poradenství v sociální péči. Obracejí se na nás lidé, kteří potřebují půjčit kompenzační pomůcku. To hlavní, co domov Sue Ryder v téhle chvíli poskytuje, je pobytová služba domov pro seniory, kde máme 52 klientů, kteří u nás bydlí, a potom máme terénní službu, což je osobní asistence, a tam naši osobní asistenti chodí ke klientům domů a pomáhají jim tak, aby mohli s jejich pomocí zůstat co nejdéle v tom domácím přirozeném prostředí. Provoz pražského domova Sue Ryder je založen na financování z více zdrojů. Část prostředků přichází z veřejných prostředků, v roce 2012 to bylo asi 20%. Další část, mírně nad 30%, hradí klienti. Zbylou zhruba polovinu musí domov financovat z vlastních aktivit. Zahrnují jednak fundraising, což znamená, my se obracíme na dárce, na dace, na dační fondy, aby podpořili to, co domov Sue Ryder dělá, tedy šanci pro důstojné stáří. Tak zároveň organizujeme spoustu benefičních akcí, na které můžou zase lidi přijít, třeba si koupit vstupenku a podpořit domov. Pronajímáme prostory v areálu Michalského dvora a jeden z nejdůležitějších příjmů pro domov je existence našich dobročinných obchodů. Dobročinné obchody jsou v této zemi ojedinělý fenomén. Provozuje je zatím jen několik málo neziskových organizací. Domov Sue Ryder má těchto obchodů 6, všechny zatím v Praze. Ty dobročinné obchody fungují na takovém jednoduchém principu. Dobročinný obchod přijímá dary, přijímá darované věci a ty darované věci prodává a vlastně z výtěžku financuje nějakou filantropickou činnost, což je v našem případě tedy péče o seniory. Poslední z těchto obchodů vznikl na podzim roku 2012 na Pražské Letné v Heřmanově ulici. Zboží, které k prodeji, je ze všech možných cest, ale především od dárců, kteří sem přicházejí nejvíc z blízkosti, ze sousedství nebo z toho, že znají naše jiné pobočky nebo měli dokonce někoho známého jako pacienta v Michli a tak dále a tak dále. Máme už svůj okruh dárců i svůj okruh samozřejmě zákazníků. Jsme tomu velmi rádi, protože nás navštěvují většinou milí lidé, kteří vědí už dobře, o co máme zájem. Jsou to povětšinou oděvy, předměty, knihy, dětské věci, doplňky, sortiment všeho možného druhu, a takovým kritériem podstatným je, aby to bylo prodejné. Navštivte jeden ze 6 obchodů Sue Ryder v Praze.
jistě najdete něco pro sebe nebo dárek za překvapivě slušné ceny.